Ve státcem AAV FSB Modular je ušita podle vzoru US firmy Point Blank Armory nazývaným AAV Amphibious Assault Vest. Vesta je směřována do velkého systému FSB Full Spectrum Battle Equipment, který byl uveden do provozu USMC od roku 1999. Je určena pro vybavení pod oddílu celku MIU, SOC a Force Recon. Vesta AAV je jedna z prvních balistických vest vybavených systémem rychlého vypínání Grill System, což znamená, že při operaci v případě potřeby lze jedním pohybem schodit vestu pomocí speciálního ocelového lanka. Uchytu vypínání je umístěn pod přední částí vesty. Vesta je rovněž vybavena kapsami na pláty SAPI, Small Arms Protection Inserts, a záchranným uchytem. A teď si ukážeme, jestli vydrží záchranný uchyt na zadní straně vesty odtažení vojáka z bitvy. Takže poutko, jak jsme se prostě podívali, tak vydrží nějakou tu zátěž. Kdyby prostě voják měl nějakých plácnů 100 kilo s výbavou i, tak nevím, jestli by vydržel, ale tak ani těch 70 kilo vydrží na pohodu. Je umístěn úchyt vypínání vesty na ocelové lanka. Na vestě je také 3x nebo 4x dvojité pouzdro na zásobníky M4 M16 na celkem 6 zásobníků. Jednoukrát velitelský panel se suchým zipem a sumkou například na svítilnu nebo pistolový zásobníky nebo prostě mobil, krabičku cigaret, prostě co vám chcete dát. Na vestě je také jedna univerzální sumka, hmotnost vesty je 1,85 kg a materiál je nylon 6CD.